tým dvojí pláne. Na začátek bych rád poděkoval všem místním, přespolním firmám, podnikatelům, živnostníkom, kteří už tradičně nám tento bal pomáhají v pořadě. Bych rád přivítal všechny naše kolegy, kamarády z různých folklorních sdružení, kružků. Dnes se přebírám štafetu ze Vsetína. Loni byl šivalský bal na Vsetíně, takže já prosím paní starostku Vsetína, paní Táborskou, ona nám nese tu krásnou flašku, jestli tu máme Vsetíně, které má to domluvené. Předá našem starostovi Klobuckému Daliborovi Manišovi štafetu šivalského balu. Já vám můžu prozradit, co příští rok ta štafeta bude putovat konečně po čtyřletém čekání do Valvezu. Takže ještě máme Setiňáky, jak předá mikrofon, vítajte u nás. Tak děkuji moc za krásné přivítání. Pane starosto, přinesli jsme vám pozdravení z našeho Setiňa a tady vám jsme předali štafetu, aby ten váš bál bude tak krásný, jako ten u nás. Flašku jsme vypili, naší slivovicu naplnili, tak ať vám hodná. No a s tím kruštánkem. Tak s tím kruštánkem je to tak, že celou dobu jsme měli strach, aby nám urodil, tak jak právě se, ale povedlo se to. Takže já doporučuji, do kasu, plody čerstvé a šťavnaté, že bych vás dnes. Tak děkuji. Je vidět, že ten převalecký bál je skutečně dobrám a je vidět, kolik těch valeckých měst, obcí i kolegy ze Slovenska nás spojuje jakási společná kultura, společný folklor, což nás velmi těší a jsme rádi, že naše město i díky našim souboru může průběžet. Nebudu toho zdržovat, jsem rád, že se ta myšlenka opravdu pojala, jsem rád, že tady v Valašských Kloboukách nacházíme krásné prostředí a vstřícnou náruč pro pořádání Vševalašského bálu. A chtěl bych vás všechny pozvat, co tady bylo řečeno na příští rok, do Valašského Meziříčí, které se ujme 9. Vševalašského bálu. Příjemnou zábavu pro celý večer, až do kutový výžitě. Je a my to dokážeme.
tady vytváříme kulisy. Co tady si možná volíte? Já jsem měl osmička a jednička jsou hrozně hnusné. Já jako starý abstinent to poznám, že jsou to pak hrozné patoky. Mm-hmm. Můžu zkoušet pivko z Rádku, jestli většina špice. Výborně. Neber si osmičku a jedničku, Petře, vyměň si to. A za co? To je jedno. Tak co pravíte na ty slivovičky? Dá se? Dá se? Některé se dá. A některé jenom pro Pražáky, jenom některé, že? Dívej se,
Všechno, co